Dnes je 8. ledna a bohužel se mi nepodařilo tohle video vydat a zpracovat dřív. Určitě víte, jak jsem mluvil o tom, že každý den chodím do práce, tak jak jsem přijel z Ostravy, tak jsem to nestihl zeditovat ani vydat. No a teďka chodím domů vždycky po půlnoci nebo vždycky v 9 ráno vstávám, jdu do roboty a z roboty se vracím mezi 11. a půlnocí, což je fakt čas, kdy akorát jdu do sprchy, zalehnu do postele a spím. Takže vyšlo to s trošičku pozdějším datem, ale to nevadí, ještě jsem to stihl relativně brzo, tak snad se nebudete zlobit a doufám, že přežijete nějakou tu mojí neaktivitu, jelikož s tím, jak jsem teďka furt zavřený v práci, tak sami vidíte, že jsem unavený, jak to prostě je to takové na houby. Mám za sebou týden, dneska jsem výjimečně dostal takhle volno, ale zase jsem v pohotovosti, říkám dneska 8. čtvrtek, takže jsem v pohotovosti, že když by se to v práci nějak zblázilo, tak mi budou volat a já přiběhnu, že mám to kousíček. Takže je to takové, že dneska fakt se jenom ležím a nic nedělám. Takže dneska se aspoň zkusím to video zeditovat a vydat ho, ať už konečně si užijete ten ohňostroj. Dobrá, nebudu to dát prodlužovat, mějte se, užijte si video a zatím. Združ lidi, tu Tomasino a já vás vítám u tohoto videa. Dneska, jak jsem slíbil, jedu do Ostravy a jak jsem slíbil, tak natáčím video. Že vám natočím trip. Dobrá, takže no, co teďka? Je 8 hodin ráno, když se tady podíváme na palubku, je opravdu 8 hodin ráno, autíčko zatím ještě zahřívám, plná nádrž samozřejmě venku, když se podíváme ven, všude sníh, ano, vidíme to, sníh tady vám ukážu, jo, všude i vzadu je sníh, když se kouknu do zrcátka, zrovna tam jde auto, takže já jsem si zatím tak lehce ometl auto, no a pomaličku teda vyrážím, dálniční známku jsem si koupil, nalepil, takže cesta do Ostravy může začít. Jsem zvědav, kolik benzín tam spotřebuju. Dobrá, tak jo, takže já se k vám přihlásím ještě v průběhu cesty a potom uvidíme, něco z té cesty natočím. Po dálnici přece jenom se jede rovně a tohle uvidíme, jak bude vypadat cesta. Každopádně někde na dálnici se k vám přihlásím, takže se zatím. Takže průběžně se hlásím z cesty, bohužel nemůžu se na vás takhle dívat, jelikož řídím, že jsem uprostřed dálnice, jsem někde provád teďka, takže autíčko zatím ne, když se budete divit, proč se vás tak nahýbá, tak a je to proto, že mám tablet opřený o volán, tak a jak zatáčím, tady se trošičku ta dálnice teďka kroutí, tak jak zatáčím, tak nahývám tabletem samozřejmě, že? Takže se vůbec nedivte, proč se ten obraz tak nahývá. Bohužel jinak to udělat nejde, nemám tablet je opravdu velký a v jedné ruce se takhle blbě drží a ještě abych držel volant, takže je to, musíte to takhle přežít a aspoň máte takovou trošku takový závodní nádech toho. No, do Ostravy mi to ukazuje 107 km podle teďka cibule, co jsem minul. No, nádrž teď mám za sebou asi půlku cesty a spotřeboval jsem asi čtvrtku nádrže, takže je úplná parádička. No, když držím těch víc jak 140 nejedu, držím furt stejnou konstantní rychlost, takže je to super. Dobrá, no, cesta, jaká je cesta? No, dálnice trošičku je bílá, od někdy teďka zrovna je taková fajná, ale občas bývá jsou místa, kde je ta dálnice opravdu bílá, kde fakt nejde vidět, nebo fakt je, kolikrát si říkám, že si náhodou nejedu jenom po ledu, ne po asfaltu, ale po ledu. No, každopádně, mám namířeno dřív, než ještě dojedu do té Ostravy, tak mám namířeno do Opavy, nevím, jestli jsem to říkal. Ale mám namířeno do Opavy, kde jedu za prarodičema, ukázat autíčko, ukázat se, pozdravit na Silvestra, popřát šťastný nový rok a tak dále a tak podobně. Však to znáte. Tak. No a já se k vám přihlásím asi až v Ostravě, nebo možná v Opavě, uvidím. No.
teďka tablet odložím, budu se plně věnovat cestě. No a my se uvidíme, až budu v Ostravě. Takže se zatím mějte a zdare! Já se vám hlásím už z Jihlavy. Už jsem se z Ostravy vrátil zpátky. Nestihl jsem, nebo spíš neměl jsem možnost se vám v Ostravě přihlásit. A v podstatě jsem si říkal i proč, pač jsem se nějak přijel, vybavil jsem se, z auta jsem si vyházel věci, no, večer na Silvestra, no co, bumbali jsme, opili jsme se trošičku, šel jsem někam prostě, to se, jak to říct, někam prostě jsem šel pryč za kámoškou a kámošema, kámoškama, prostě jsem šel někam pryč, no, a Silvestra jsem zkoušel, bylo fajn, jako nemůžu si nic stěžovat. A cesta zpátky už byla po tmě, jelikož jsem měl po tom novoročním Silvestru, novoročním ohňostroji, o kterém jsem mluvil a který posléze uvidíte. Takže ten ohňostroj jsem pro vás natočil, no a samozřejmě vám ho teďka hned po tom, co teďka dokecám, ho uvidíte, takový bonus. Trvá 15 minut, takže video bude poměrně dost dlouhé. Já nevím, co mám vám k tomu říct. Golfík je úplně suprově, jsem rád, že jsem ho projel takovou trasu, tam i zpátky, prostě jsem ho konečně protáhl, uviděl konečně nějakou další cestu. No a já se na ní budu těšit, až zase znovu pojedu do Ostravy, uvidíme, kdy zase budu mít volno, pač jako s tím, jak teďka je to v tom, s tím, jak je to teďka v té práci, že teďka tam fakt budu každý den. Tak uvidíme, jak na tom budu. Ale jakmile budu mít nějaké volníčko, tak zkusím natočit nějaký vlog, na hru to ještě nevidím. A uvidíme, co ten vlog nějaký vymyslím. Ať nějaký propracovanější a v Sony Vegas si s ním pohraju. OK, to bylo všechno. Já vám přeju všechno nejlepší do nového roku, ať se vám splní to, co jste si přáli. A ať je ten rok 2015 lepší, než byl rok 2014, a co jste nestihli v roce 2014, ať stihnete v tom letošním. Dobrá, mějte se krásně, užijte si video z ohňostroje a já se na vás zase budu někdy těšit. Mějte se krásně, užijte si nový rok a zůj akci!
bylo i loni, ale že byla taká pauza.